Dobrý den, v této videoprezentaci bych chtěl ukázat svoji semestrální práci z předmětu MGA, kde jsme měli za úkol vymyslet a vytvořit dopravní prostředek, kterým se dostaneme na sraz FIT ČVUT v roce 2040. Tak pojďme na to. V části bitmapa jsme měli vytvořit dvě retuše, kam jsme vkládali svoji postavu a dopravní prostředek samotný. V druhé retuše je vidět, že v každé části Prahy bude v roce 2040 možnost nabíjet elektromobil bezkontaktně. Další část, moje nejoblíbenější v této semestrálce, vektorizace. Nejvíc se mi líbilo pracovat s metodou vektorizace obtahem. Na druhou stranu, vektorizace překrývem podle mě byla docela podobná. No a teď můžete vidět, jak vypadají výsledné vektorizované obrázky v porovnání s výchozí bitmapou. A naposled 3D grafika. Začal jsem s tím, že jsem našel schematický obrázek svého dopravního prostředku na internetu. A ten jsem použil na modelování. Děkuji za zajímavý příběh a vaši pozornost.